Veselák má dneska za sebou hned dva závody na 300 metrů, tak jaké to bylo absolvovat dva starty? Samozřejmě je to složitější než jeden, ale zase to jakoby, je to super trénink jednak, což se člověk vždycky potřebuje. Závody jsou lepší jak tréninky. A hlavně by to takový trošku test, protože my v hale máme na akcích většinou dopoledne rozběh a odpoledne semifinále, což jako samozřejmě je tam víc času, ale ukáže to člověku, jak je trénovaný a jak na tom je. Čekal jste, že po té první třístovce můžete čas ještě zlepšit? No já jsem v to doufal, já tu první jsem neměl jít úplně naplno, měl jsem se jakoby lehce šetřit a tu druhou jít naplno. Já si myslím, že mi to vyšlo dobře a oba časy byly kvalitní. Co jste dělal v té pauze mezi závody? Já jsem asi první 40 nebo půl hodiny jenom ležel. Byl jsem se tam projít venku, abych se nadýchal čerstvého vzduchu trochu, co jsem tady trošku vydýchané v té hale. A vlastně asi půl hodiny před odvodem na dráhu jsem začal zase klusat trochu protahovat, dojel si nějaký rovinky. A co vám tento test napověděl k závodu na 400 metrů? Na jaký čas se třeba cítíte? Podle tady toho testu, co jsme šli, tak trenér mi říkal, že to, co tady zaběhnu, tak budu schopný probíhat ve čtvrtce v sezóně, nebo jako když budu mít formu už. Takže, což nadpovídá, že bych mohl ve formě běžet třeba 45-50 a lépe na akci. Takže do té doby snad kolem 46 a pak přijde forma a bude to lepší.